Pátý ročník celorepublikového turnaje Pohár Josefa Masopusta je již v plném proudu a vítězové toho loňského si ještě užívají odměn. Studenti ze základní školy a střední školy Bohemia v Chrudimi nejdříve na začátku září okusili atmosféru kvalifikačního utkání reprezentačního A týmu s Kazachstánem. Je to pro mě obrovská čest vidět reprezentanty hrát fotbal, něco se zase přiučit, vidět to zblízka. Je to určitě zážitek. Turnaj je určitě dobře udělaný, jak po organizační stránce, tak určitě po té fotbalové. Jsou tam skvělý týmy školní a myslím, že to je dobrý turnaj. Jsme proto nadšený a je to podporovaný panem ředitelem a prostě ta škola má ty cíle v poháru Masopusta být co nejlepší. V půli října se vítězové dočkali druhé odměny, a to tréninku pod vedením reprezentačního trenéra 21. Vítězslava Lavičky. Ta myšlenka vlastně uspořádat takovouhle akci, takový projekt, jako je pohár Josefa Masopusta pro střední školy, tak je velmi dobrým, dává smysl a je velmi dobrým projektem. To, že to vyhráli Chrudimáci, mě jenom těší, a že to vyhráli už opakovaně po druhé, tak mám radost. 52-letý kouč reprezentační 21. právě v Chrudimi ukončil svou hráčskou kariéru a nastartoval tu trenérskou. Trénink byl sestaven tak, aby si hráči vyzkoušeli základní herní činnosti, rychlou práci s míčem, spolupráci s hráči a prostorem, herní cvičení a nakonec byl zakončen samotnou hrou. Tak dnešní trénink byl úplně super. Bylo to strašně velká zkušenost a myslím si, že hodně klukům, jak ze starších ročníků, tak z těch mladších nám to hodně dalo. Je to taková sladká tečka za vším. Pan Lavička mě překvapil tím, má k tomu strašně osobitý přístup a je do toho strašně zapálený. Je to superový trenér a na reprezentační úrovni. I bývalý trenér Sparty byl s přístupem svých dočasných svěřenců spokojený, stejně tak s prací MFK Chrudim. Vím, že tady s mládeží pracují dlouhodobě dobře a odrazem toho je nejenom to, že vlastně místní hotelová škola vyhrála opakovaně ten pohár Josefa Masopusta. Ačko Chrudimi je na těch horních příčkách ve třetí nejvyšší soutěži v ČFL. To si myslím, že na tak malé město, provinční město, jako je Chrudim, si myslím, že je velmi pozitivní. Po tréninku následovala besídka a tělocvična, kde se konala, praskala doslova ve švech. Studenti základní školy a střední školy Bohemia Chrudim měli možnost pokládat Vítězslavu Lavičkovi nejrůznější otázky. Původně byla naplánována na 1 hodinu, ale otázky studentů nebraly konce a tak se protáhla o další půl hodinu. Teď mi řekněte, kdo je Sparťan z vás. Kdo fandí Spartě? Výborně, tak to mě těší o to víc. Naschledanou, mějte se.